Ahoj, po dlouhé, ale fakt dlouhé pauze, tu máme další týdeník, nebo spíš měsíčník? No, to se ještě uvidí. A teď jdeme na ty novinky, co nás čekají a co asi neminou. První věc je nová halloweenská akce, která nese název Projekt Babylon. A v čem je tato akce jiná než Mirny? No, vlastně vůbec ničem. Hraje se klasický režim, jako známe již z minulých let. Sbíráme Mirny, akorát s tím rozdílem, že již Mirny nemusíme dovést k Magnusu, poněvadž, jak zabijeme nepřátele, Mirny se automaticky připíše. Co myslíte, je to lepší? Protože nemusíme řešit, že nějaký spoluhráč nedojel, nestihl to. Což se prostě stávalo, nebo alespoň mě. Můžete napsat do komentářů, jestli i vám, ale myslím si, že jo. A podle všeho by stroje měly mít schopnosti, které se dají používat za sebrané Mirny. A teď si možná říkáte, když si říkal, že Mirny se připíše automaticky. A to máte pravdu. Ale zkusím vám to vysvětlit. Zabijete nepřítele, dostanete Mirny. Když ho seberete, dostanete Mirny, které se automaticky připočítá, ale zároveň zůstává na vašem tanku jako mana právě na použití schopností. A možná teď máte otázku, když použijí schopnost, Mirny se odečte? Ne, neodečte, nebo alespoň doufám. A odměna? Je nová prémiová osmičková hevina, nesoucí název Nergal. Bacha na to vyslovování. Nergal to je. Na papíře nevypadá zas tak špatně, 10 stupňů deprese, alfa tohoto stroje solidních 350 damage a nabíjí 10,5 sekundy, což docela ujde. Průbojnost na APčku je 215 a na APCRku 252. Pancíř na korbě je 230, 80-80 a na věži je 230, 130 a 80. Hele, bohužel lidi nedokážu vám říct, proč VGčko dělá takhle špatný tanky. A dávají jako odměny do eventů. Ten tank vám nic nenabízí a pokud ho potkáte, prostě ho rozsekejte. Když toto video vychází, akce Babylon je již v provozu. Takže určitě můžete psát své názory a své dojmy z této akce. Další dost žádaná akce jsou manévry. Neboli novou dobá kampaň. A dokonce i s novým odměnovým strojem. Behind which lived the master engineer. The tanker went and asked him to make the tank of his dreams. The old man agreed, but when asked about the price, he only smiled. The engineer got to work. Part by part, he made a tank that was easy to use, but not too simple. Very nimble, but well armored. With a strong turret to fight aggressively with. And compact, so he could hide behind any rock. But longest of all, the engineer worked on the gun. It was a weapon that had yet to be seen at tier 10. The master shared the secret of his favorite mechanism, which he had kept for many years and had only revealed once before. It was the best type of loading mechanism, reverse auto reloading. It let the tanks fire three consecutive shells with an interval of 2 seconds and then fight just like with a cyclic gun. No peculiarities, simple and versatile. The tank got the pros of an auto loader without the cons. And though the damage per shot isn't huge and the gun depression makes it harder to use terrain, the tanker was thrilled. He immediately fell in love with a tank's agility, streamlined shape, and strong, reliable turret. But most of all, he loved the auto reloader. The engineer had made the tank of his dreams. But he wasn't just going to give his best creation away. A vehicle like this, he said, must be earned in fierce combat. Pretty soon, everyone will have the chance to assert their right to own the ST-62 version 2 in new maneuvers. The only question is, can you do it? Začátek akce 4.11. a konec 17.11. A nějaké novinky? No krom toho stroje vůbec žádné. Ale takové nejdůležitější info, které zajímá úplně všechny, a to jsou licence. Licencí je 9000 a 3000 v aukci. Abyste se mohli aukce účastnit, potřebujete mít nejméně
1000 bodů vyhlasů, nebo jak se to bude teďka jmenovat. No a za mě odhadovaná cena bude kolem 50 až 60 tisíc bonů, s tím, že určitě budu mít zájem o nový stroj, možná se to navýší. Ale za mě není to úplně nejlepší. Chief 907 Kčko za mě zatím vítězí. Co vaše tipy ohledně bonu? Po případě budete se manévru účastnit? Já bohužel z časových důvodů ne, ale určitě mě zajímá, jestli vy jo. A teď na akci, na kterou se všichni těší, a to i víkendoví hráči. A to jsou Vánoce. Ano, vím, že teprve říjen, ale za chvíli máme listopad a než se nadějeme, máme tu prosinec. A hned 6. prosince by měla akce začít. Takže jednoduše, pomalu ale jistě se nám ty Vánoce blíží. A co tedy pro vás mám? Mám dva stroje. Stroje, které se nejspíše objeví v krabičkách. Jeden z nich má dokonce speciální mechaniku, ale to je až za chvíli. První stroj je československý lehký tank 8. úrovně, vybaven automatickým kanonem, který známe již z linie československých lightů. Koho by zajímal tento stroj podrobněji, v popisku videa máte odkaz na stránku Heat News, kde všechny potřebné informace najdete. Druhým strojem je britský těžký dvouhlavňový tank s novou mechanikou, jménem FV-226, zbytek po mně úplně nechtějte číst. Je to osmičková hvy a ta nová mechanika jde o střelbu, která bude fungovat naprosto jinak než například u Sovětů či Američanů. První velkou změnou je již režim, který budeme připínat přes klávesu X, stejně jako například střevo nebo C63. Přepnout režim bude trvat 2 sekundy a můžete ho použít kdykoliv, poněvadž nezastaví ani nabíjení a nezastaví ani vozidlo. Volitelné režimy palby. První klasický funguje na podobné, ne-li stejné bázi jako u koleků Sovětů či Američanů. Když ale zmáčkneme X a změní se vám režim na salvu, znamená to, že můžeme střet pouze salvu, a to bez takzvané přípravy, kterou mají zmíněné sovětské a americké stroje. Ale taky to znamená, že jak vystřelíme, musíme si počkat, až se nabíjí obě děla, aby jsme mohli znovu střílet. A ještě jedna taková zajímavá feature. Děla britských dvouhlavňových těžkých tanků mají na ústňové brzdě úžasně vypadající krytky, které zakryjí hlaveň, z níže nelze momentálně střílet. Tím pádem všichni spoluhráči i nepřátelé vidí, který mod máte v dané situaci aktivovaný. Podrobnější informace si můžete také skrz odkaz v popisu videa najít na stránce Heat News. A to by bylo z novy tak nějak všechno. Jako vždy máme tady ještě hry z Epiku. První hra je Invincible Pleasant Atom Eve a druhá je Carbon Kings. Více vám tomu neřeknu, poněvadž ani jednu hru neznám, ale máte dole v popisku videa, tak se na ně určitě můžete mrknout. Budou zdarma do 24.10. Tak jo, to je ode mě všechno. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když se zanecháte like. Pokud nemáte, tak odběr, určitě něco napište do komentářů. A u dalšího videa zase čus.